Dnes jsem si do studia pozval pana senátora Rostislava Košťála. A já rovnou začnu s otázkou. Jak vzpomínáte na období, kdy jste byl starostou Mikulova? Tak bylo to dlouhých 16 let, takže vzpomínám samozřejmě s láskou na město Mikulov a jsem vlastně téměř rodákem, protože pocházím ze Sedlece a ta práce, musím říct, že mě bavila, protože si myslím, že se mě dařilo vlastně posunovat ten Mikulov dopředu a to byl vlastně můj cíl. Mnozí vám vyčítají kumulaci funkcí. Jak se to zvládal? Když jsem začal kandidovat, nebo když jsem vyhlásil kandidaturu do Senátu, tak jsem prohlásil, že nebudu kumulovat funkce. Vzdal jsem se nominace nebo kandidatury do Jihomoravského kraje a řekl jsem, že vlastně po ukončení práce ve městě, tak nebudu dále kandidovat na post uvolněné funkce. Takže si myslím, že jsem tohle plnil. Nicméně musím říct, že určitá kumulace funkcí v těchto vrcholových, řekněme senát, kraj a obec našeho typu, ORPčka, přináší určitý prospěch pro ten region, ve kterém ten starosta nebo zastupitel krajský funguje. Takže není to úplně jednoznačné, že je to jakoby neprospěšné kumulovat ty funkce. A zvlášť u Senátu, tak jak byl, řekněme, definován ten proces pracovní, tak se to dá při určité pracovitosti zvládnout. Pravděpodobně se zvládl, protože všechno fungovalo tak, jak má. Doufám. Já bych teďka dovolil si trošku lehce přitvrdit a chtěl bych se zeptat, v Mikulově se bude stavět nějaký rezort s 67 apartmány. Jak se to týká vás? Proslýchá se, že jste v tom prý nějak angažován? Ano, já překvapení, neznám to číslo 67 apartmánů, takže tady je vidět dobrá novinářská práce. Já teda doufám, že to bylo 67. Nicméně, pokud se bavíme o tom, protože těch rezortů je tam připravovaných víc, a pokud se bavíme o tom rezortu, který by měl vzniknout na mých pozemcích, tak ano, my máme v podstatě s investorem dohodu, že pakliže se prokouše všemi těmi procesy schvalovacími, tak bych jim prodal část svých pozemků, které mám v Mikulově a které jsou určeny pro rekreaci. A pokud se jim to podaří, nestalo se tak, i když zlé jazyky už různě spekulují, kolik jsem za to dostal, tak se tak ještě nestalo. A pakliže se jim to podaří, tak jim ty pozemky prodám. Já právě na ty zlé jazyky narážím, protože opravdu ty na vás tlačí a tvrdí, že to byl už záměr dlouho dopředu a že jste věděl, že se tam něco takového bude stavět, proto jste ty pozemky koupil. No, tak já jsem privatizoval někdy kolem roku 97, tak to bych musel být skutečně velmi dobrý věštec, kdybych věděl, jaký to bude mít vývoj Mikulov. To jsem ještě ani nezvažoval žádnou politickou kariéru, takže to skutečně mě přeceňují tyhle jazyky, že jsem fakt dobrý. Nicméně těší mě to. A co se týče toho záměru, tak vlastně, když se tvořil územní plán města Mikulova, a tam to bylo prakticky asi 8 hektarů šedé zóny pro průmysl, tak jsem byl víceméně nabádán úředníky státní správy, abychom tu plochu nějakým způsobem rozdělili. Musím říct upřímně, že to bylo de facto docela jedno, jestli to zůstane v průmyslu, protože to byl zemědělský areál a je to brownfield, anebo to posuneme někam jinam. A po určité dohodě jsme se rozhodli, protože část toho převedeme do rekreace, což ten Mikulov nějakým způsobem potřebuje. Já jsem ještě v té době usiloval, abychom vytvořili mimo Mikulov jednu zónu pro řekněme, jak se to jmenuje, rekreaci typu těch karavanů a tak dál. A to se nepodařilo, takže si myslím, že to byla cesta a ten krok byl správným směrem. A pak ještě druhá věc. Celou dobu jsem usiloval, aby ten turistický nápor, který zatěžuje poměrně kompaktní střed města, aby se rozptyloval, takže jsem hledal cesty, jak vlastně tu rekreaci dostat mimo to centrum. A to byl jeden z těch záměrů. Když jsme ještě u té rekreace,
V Mikulově se dělaly nějaké vrty s lázeňskou vodou. Jak to s ním vlastně dopadlo? Jak to bylo? Protože ono se taky proslýchá, že to byl i ten důvod, proč se tam začalo vlastně nějak stavět ty apartmány a uvažovalo se o lázeňském městě Mikulově. Já jsem zdědil po svých předchůdcích poměrně sofistikované studie o lázeňských vodách. Pod Mikulovem je ložisko, říká se tomu, jsou to pohřbené prehistorické vody, mořské vody, v hloubce plus minus 2 500 metrů. A pak je tam ještě, když se podíváme na soustavu různých pramenů od Sedlece, protože v Sedleci byly kdysi sírné lázně, až po Vápencové bradlo, tak se předpokládá, že se tam dá nalézt sírná voda. Takže zdědil jsem poměrně dost materiálu o to, abych z toho čerpal. A potom, když vlastně Moravské naftové doly prováděly před nevím kolika lety, 4-5 lety, takový ten průzkum, možná si to vybavíme, jak tam jezdili takový ty vozidla, vibrovali to území a všude to bylo protkáno nějakými dráty, tak vlastně upřesňovali ty možnosti hledání ropných látek, že oni hledají plyn a ropu. A já jsem vlastně vedl s nima nějakou debatu o tom, jak to s těma vodama je, a získali jsme nějaké informace plus minus o nějaké výtěžnosti v té hloubce hodně přes 1000 metrů. A ty informace vlastně predikují, že vydatnost těch pramenů není až taková, jak byly ty původní, že bychom se mohli bavit o asi vteřinovém litru lázeňských vod, které mají ještě nějaké problémy. Takže ta otázka lázeňství je pořád otevřená, ale musí se najít samozřejmě někdo, kdo je ochotný, a tady řeknu na rovinu, riskovat ten vrt, protože ten vrt, který tenkrát, když jsme se bavili, tak jeden vrt stojí plus minus 70-100 milionů korun. K tomu, pokud by se těžily ty mořské vody, tak by k tomu byl potřeba zasakovací vrt a bavíme se asi o 150 milionech korun. Takže to musí najít, se objevit silný investor, který by do toho chtěl jít. A ty průzkumné vrty platil kdo vlastně? Průzkumné Moravské naftové doly, ale předtím si myslím, že to ještě byly, řekněme, materiály, které byly zpracovány ještě před revolucí, a to ani nevím, co to bylo za firmu, ale těch materiálů poměrně hodně. Já se právě na to ptám, protože ty zlé jazyky tvrdí, že to byly finance města, že to zaplatilo město a že si to nechala nějakým způsobem na náklady města prakticky pro vás přichystat. Jako, jo? Takže proto se na to ptám. Tak to mě ten úplně nedocvaklo. K tomu musím říct jednu věc, že já jako starosta města jsem tak trošku škudlil a vždycky jsem se snažil, aby informace, které zaplatil někdo jiný, různé průzkumy, třeba v Mikulově probíhaly i průzkumy podzemí, tak vždycky jsem se snažil přesvědčit někoho, aby to udělal, abychom to neplatili. A to se mě dařilo. Já jsem nerad pouštěl korunu a proto taky ten výsledek hospodářský města Mikulova byl takový, jaký byl, že jsem opustil město ze 190 miliony v pokladně. Takže já si myslím, že jsem určitě neutrácel, a už vůbec ne pro sebe, ale snažil jsem se šetřit i městské peníze. Další téma, které vlastně je takovým těm zlýma jazykama hodně probírané, je parkovací modré zóny slavné. No, Mikulovi. To je dlouhé téma. Já vím, že o tom by se dalo diskutovat hromady. My jsme i něco ohledně toho natáčeli kdysi dávno, ale jako jaká je situace dneska, jak se na to díváte? Já si dovolím se nevyjadřovat v dnešní situaci, protože bych asi kritizoval současnou radnici, která vlastně před volbama šla do toho s tím, že mají všechno vyřešeno, až sama já vypadnu, takže bude raj na zemi v Mikulově, což se samozřejmě nestalo. Nicméně i za mého působení, protože to bylo v kompetenci paní místostarostky, tak jsme vedli poměrně vášnivé debaty o tom, jak by to mělo vypadat. A nakonec v finále toho našeho, řekněme, těch našich diskuzí bylo v tom, že zavedeme nějaký systém, který se zavedl, rok ho budeme sledovat a po roce vlastně vyhodnotíme, a to kopírovalo nebo se to potkávalo s těmi volbami. Po tom roce vyhodnocování odstraníme všechny problémy, na které se narazí, a nalajnujeme to na modré zóny a vytvoříme vlastně prostor pro rezidenty, aby mohli i v turistické sezóně zaparkovat poblíž svého bydliště. Jo, nemůžeme garantovat každému jako místo u baráku, nicméně
Proč vlastně paní místostarostka zvolila se mnou, samozřejmě po dohodě se mnou, to roční časování, protože ty modré pruhy se jednak jsou drahé a jinak se docela špatně odstraňují, když se to udělá chybně. Tak jsme chtěli mít jistotu, že budeme za ten rok odstraníme všechny případné problémy. No a pak došly volby. Já jsem se svými kolegy opustil radnici, víceméně jsem zastupitel a ta převažující část radnice máme skoro 2 roky pryč a nic se nestalo. Nemohly by ty parkovací zóny opravdu už dřív, ještě dřív, než vlastně jsou teď, se o ní začíná uvažovat a diskutovat? Mohli, určitě mohli. My jsme o tom vedli debaty v podstatě téměř 2 volební období. Hledal se ten kompromis mezi návštěvníkem a musíme si říct, že vlastně Mikulov významně profituje a nakonec i poslední studie, kterou tato nová radnice zadala, tak ukazuje vlastně ten obrovský synergický efekt z toho turistického ruchu. Tak jsme vlastně nechtěli poškodit ty místní podnikatele, kteří vždycky, když ten diskomfort se tím parkováním objeví, tak to vždycky má nějaký důsledek. Já jsem taky koupil pozemek, handlivě se tomu říká parkoviště 207, protože tam pořád 207 volných parkovacích míst. Nicméně k tomu ještě mělo následovat nějaké zvýšení poplatku turistům, kteří chtějí využívat toho pohodlí a chtějí se s tím autem nacpat až do středu. A ti, kteří jsou ochotní jít delší asi 700 metrů, tak můžou na 207 na parkovišti na Jiráskově parkovat za pár korun. Jo? Tam bylo, myslím, 50 korun na den, nebo tak nějak, už si nevybavuju. Takže hledali jsme vlastně tu možnost, jak mikulovským ulehčit a turisty vlastně donutit k tomu v uvozovkách, aby zaparkovali na odstavném parkovišti, prošli se tím městem a neobtěžovali místní tou dopravou. Ale to chce nějaký čas, skutečně ty debaty se vedly, je to skutečně kompromis mezi tím, jestli těm živnostníkům a podnikatelům v turistickém ruchu najdeme vlastně ten správný poměr, tak aby je to nepoškozovalo. Zeptám se trošku hnusně, podporujete teďka současný stav, který se chystá s těma modrýma zónama? Tak jak jsem to četl, tak si myslím, že ano. Chybí tam trošičku nějaká ta koncovka znovu živnostníci, podnikatelé, aby vlastně mohli provozovat ty své služby. Já vlastně, když jsme se bavili tenkrát o tom, že vytlačíme ty turisty z auty na záchytná parkoviště. Měl jsem ještě vyprojektované druhé parkoviště, asi 300 míst, kousíček blíž k městu, to je vlastně vedle té sportovní haly. Údajně nová radnice v tom projektu nepokračuje a protože říkají, že to není potřeba. Takže máme vlastně 200 parkovacích míst v tom parkovišti, připravoval jsem 300 dalších, ale u toho jsem připravoval městskou dopravu. To parkoviště na Borsu, které jsem koupil, tak tam jsem předpokládal a připravoval jsem, že to zastřešíme z velké části, bude tam fotovoltaická elektrárna, ta bude dobíjet baterky, budou tam moc vlastně být elektrobusy, protože chtěl jsem vlastně do města dostat ekologickou dopravu, dokonce jsem tam měl už vzorové vodíkové busy a tohle byl ten moderní trend, kterým jsem se chtěl pohybovat, jako vytlačit tu dopravu z centra, ale nahradí to plnohodnotnou místní dopravou, aby ten turista, který dojede, zaparkuje, vytáhne si ty kufry, ho každých 20 minut by ho dovezl bus do centra. Takže v tom je potřeba pokračovat. Já si myslím, že modré zóny mají smysl. Potřebujeme vlastně těm rezidentům ten určitý komfort bydlení v Mikulově zajistit, ale k tomu je potřeba udělat dalších spoustu kroků. Jenom abychom byli fair, samozřejmě nemůžeme teďka napadat současné vedení, protože se nemůže bránit a já je nemůžu suplovat, takže nevíme, proč se rozhodli pro některé ty věci, o kterých jsme se teďka bavili, takže jenom abychom to dali trošičku fair zpátky. Další projekty, které jste měl, byla zbrojnice, multifunkční sál, náměstí. Proč se to nepodařilo aspoň dotáhnout do projektu, že už se začne něco dělat?
No to mě velmi mrzí, protože zrovna ta hasičská zbrojnice, kde jsem, a musím říct, že ne já, vždycky, pokud by to takhle vyznívalo, tak se o to omlouvám, ale vždycky s kolegy zastupiteli, protože vždycky tyhle věci procházely širokou diskuzi, tak tam byl hotový projekt prakticky těsně před dokončením na knihovnu a galerii výtvarné umění. A ten skončil v propadlišti dějin, takže v tom se nepokračuje. Teďka nová radnice zpracovává strategický plán, aktuálně teďka v těchto dnech konkrétně. No a já se z mnoha z těch věcí nestotožňuji, protože si myslím, že pokud, řekněme, jedno zastupitelstvo něco rozhodne a rozhodne to hlasováním, tak by to budoucí zastupitelstvo nemělo všechno házet do koše. Takže těch projektů je spousta, které takhle končí. Já sám jsem měl ještě v hlavě mnoho projektů a prakticky, když bych to zjednodušil, tak ten starý strategický plán, který schválilo minulé zastupitelstvo, ten má platnost do roku 2026. A bohužel se v něm nepokračuje, protože to nějak nekorespondovalo s tím názorem toho nového vedení. A teď se připravuje ten nový. Samozřejmě já fandím radnici ke každému kroku, který to město posune dál. A je to jenom na nich, protože my s těmi třemi hlasy opozičními toho moc nezmůžeme. Znovu by jsem podotkl, že vlastně není možnost se vyjádřit k současnému stavu. Jestli to zní jako kritika, chraň Bůh, já nechci kritizovat. Ono to trošku jako zní, musím to jako nějakým způsobem vracet zpátky, protože nemáme tady tu druhou stranu, která by opravdu vznesla námitky, proč se rozhodla zase nějakým způsobem to udělat. Takže aby jsme byli féroví, takže bychom to měli trošičku držet v těch intencích, že spíše je to o té vaší osobě, o které se bavíme. Další věc, která je taková strašně důležitá, myslím si, nejenom pro lidi z jižní Moravy, z Mikulova je dálnice. Proboha, kdy už se začne? No tak já už tomu chci věřit, protože poslední informace na jednání i v Pohořelicích, které bylo vlastně poslední velmi významné jednání zastoupení starostů těch dotčených obcí a ředitelství silnic dálnic ministerstva dopravy, tak skutečně poslední informace jsou o tom, že v roce 26 bychom měli začít. Myslím si, že teďka má ředitelství silnic a dálnic našlápnuto dobře. Nakonec i nová legislativa nám pomáhá, protože už se nedají očekávat ty vleklé soudní spory různých neziskovek a těch, co tomu nepřejí. Takže já skutečně chci už věřit tomu optimistickému datu rok 26, že bychom mohli v podstatě projít tím procesem vyjednávacím a takzvaně kopnout do země nebo poklepat základní kámen někde kolem roku 26. Znovu se musím tak trošku hloupě zeptat, protože ty dotazy jsem zaslechl, že se bavili o tom, že prý to byl váš záměr, aby se ta dálnice nedokončila, že prý to jde přes vaše pozemky. Musím se zeptat, i když se na tom taky usmívám, ale zajímalo by mě to, jak to doopravdy je. Tak jestli byl Mikulově výrazný bojovník pro dálnici, tak jsem to byl já. Dokonce jsem ve své době uzavřel jakousi dohodu s aktivisty, ať se vyjádřím přesně, kteří bojovali proti dálnici a řekl jsem, že udělám některé kroky pro záchranu některých historických míst v Mikulově, aby oni proti tomu nebojovali. Takže já jsem skutečně zastánce dálnice. Ano, já jsem se vyjadřoval a vždycky, když mě někdo podsouval obchvat Mikulova, tak jsem říkal, ne, já nechci obchvat Mikulova, já chci propojit Vídeň s Brnem. To bylo vždycky alfa omega mých debat, protože jsem měl obavu, že když se to zúží na obchvat Mikulova, tak se vlastně Mikulov odřízne od té tepny a pak to zamrzne někde u Bavorského kopce a bude to, Mikulov stihne obdobný osud Pohořelic před mnoha lety a oni se z toho dostali, ale za jakou cenu? Za cenu prostě logistických center a tak dál. Takže já jsem jenom do budoucna zvažoval, protože můj koncept v hlavě byl vždycky Mikulov za 50 až 100 let vidět dopředu, a takže já jsem podporoval propojení Brno-Vídeň. Když byste si dali práci
práci, moje vystoupení v médiích, jak jsem kritizoval českou vládu za tu ostudu, vždycky jsem tomu říkal, je to ostuda, máme mezinárodní dohodu spojení Jadran-Balt, máme bilaterální dohodu Česko-Rakouská republika a to všechno jsme neplnili, takže já jsem byl vždycky zastánce, možná až přes příliš, až skoro fanatický zastánce dálnice. Proč vznikla tato fáma? Ale fámy vznikají a nikdo nechápe proč. Já se bych chtěl jenom zodpovědět. 16 let starostou Mikulova. Není to na knihu? Já v současné době píšu knihu takovou s jedním kolegou a novinářem. A tam zhrnuju vlastně to moje politické období, jak to probíhalo, takže snažím se to nějakým způsobem zachytit v memoárech. Takže můžeme se těšit na knihu, kdy ji můžeme očekávat? Trošičku bojuju s technikou, už dvakrát se mě některé věci smazaly, ale protože nejsem úplně zdatný v té výpočetní technice. Nicméně teď skutečně je to tak živé, že naposledy dneska ráno jsem četl některé pasáže a upravoval a očekávám, že vlastně někdy srpen, září by se to mělo objevit. Až tak brzo, jako já jsem čekal, že řeknete několik dobu, let, no. Jako, no. Že to ještě bude. Ne, na tom pracujeme delší dobu. Tak se budeme těšit. Ještě jednu věc si neopomenu. Budou nějaké výstavy fotografií ve Vinici? No, teďka v poslední době, když člověk dělá politiku, musí mlčit, takže čerstvé fotografie nemám. Nicméně absolvoval jsem v minulosti výstavu v Brně, měl jsem výstavu v našem družebním městě Galanta na Slovensku. A tak trošku prozradím, pokud to projde, tak pár těch fotografií z výstavy se objeví v té knize. Ono, aby diváci věděli vlastně, že vy jste fotograf, rád fotíte. Nemůžu se nazývat takhle jako fotografem, rád fotím, ano. Určitě. To jsme probrali vlastně Mikulov a já už bych o toho Mikulova šel pryč a teďka bych se spíše zaměřil na vaši práci senátora.